Únor je v mnoha částech naší republiky spojen s maškarním průvodem, který je v některých obcích a městech nazýván voděním medvěda, což je případ Jankovic. Medvěd obchází dům po domu, respektive ho vodí. Tady tu tradici udržují od začátku, co si pamatujeme, tak místní hasiči a u každého domu samozřejmě hospodyňka vyjde s něčím dobrým na zahřátí, s nějakým drobným občerstvením, medvěd s hospodyňkou či s někým jiným zatančí a pak se jde zase o dům dál. Zprávy o průběhu masopustu jsou známé už od středověku. Vodění medvěda se vždy koná v období před popeleční středou, tedy na konci masopustu, který je obdobím zábavy a hojnosti jídla. V tomto duchu se nese také celá tato tradice. Medvěd jako symbol síly a plodnosti jde v čele průvodu. Lidi jsou maximálně vstřícní tady k těmto tradicím. I ti, co se tady přistěhovali, se zapojují, takže myslím si, že ta tradice, byť teď rok v podstatě byla přestávka, tak letos zase se na ní těšili celá obec. Super, super, jen tak dále. Je to tradice, tak tradice se mají udržovat. A vás je tak málo jako dneska? To se mi velice líbí v Jankovicích a je to bezva. Já jsem pro udržování tradic. Těším se na to velmi, připravujeme se na to. Já jsem ráda, když tak přijdou a pospívají, potančí, pojí, popí, takže za mě jo. Medvěda v Jankovicích doprovázely také další masky. V obci se nakonec potýkali s jedním oříškem při organizaci. Nejsložitější je v dnešní době sehnat hudbu. Máme tady muzikanty vlastně až z Nového Hrozenkova, z Valašského Meziříčí, našeho Jaru Křižka, rodáka, takže ti nás drží. Dům od domu nachystal pro hosty vždy drobné občerstvení, ale i něco na zahřátí. Nechyběla dobrá nálada, tanec a hudba. Na závěr samozřejmě ve spoustě domů dostává medvěd jako výslužku i vejce, tak bude na závěr ve zbrojnici vaječina a posezení samozřejmě s dalšíma dobrotama, který ještě medvěd pozbírá, jako jsou koblížky a tak dál. Lidové tradice je potřeba dodržovat. Nejenže se lidé sejdou, stráví čas s přáteli, ale také společně nakouknou do minulosti a baví se jako jejich předkové. Z Jankovic Markéta Plačková.